No tak mám se v mezích možností, dá se říct, že dobře, ale my se tady třeba musíme setkat bohužel na přechodu Rumburg-Neugersdorf a ne třeba ve Wandsdorfu, protože tam je hlavní hranice úplně uzavřená. Je to takový nepříjemný, no, být opravdu na konci světa a nesmět nikam, no. Já jsem ředitelem městského divadla ve Wandsdorfu, takže tam vlastně organizuju veškerou kulturu, která jakoby je pro všechny občany našeho města. To znamená divadelní představení, koncerty, výstavy a tak podobně. Zároveň organizuji i městské akce, slavnosti města a tak dále. Ty letos teda nebudou, ty jsme odvolali, ty by měly být 20. června, ale bohužel kvůli tomu stavu se nemůže odehrát. A pak, co se týká třeba česko-německých akcí, tak organizuji společně s německými kolegy Mandava Jazz festival hudební, pak se částečně podílím i na filmovém festivalu NISA. Letos bohužel měl být, musím začít příští týden, ale ten taky nebude. No, takže letos to je takový trošku smutný. No, já nevím, jak to máte vy v Německu, my u nás můžeme už vlastně za nedlouho pořádat kulturní akce, ale je to prostě s obrovskými omezeními. A vlastně tam ta podstata toho, proč vlastně se kulturní akce pořádají, aby se tam lidi potkali, setkali, mohli si popovídat, mohli se, já nevím, pozdravit, podat si ruku a tak dále, poplácat se po ramenou, tak to vlastně jakoby správně by neměli. Potom ty roušky taky není nic moc příjemného, to je vlastně takový, jakoby vlastně si udržují distanc, jo, takže vlastně nevím, proč bych na tu akci chodil, když stejně nesmím. Jo. Co se týká třeba léta, tak v létě bych rád uspořádal několik kulturních akcí, menších, spíš menšího charakteru, a jestli to bude možné, tak je uspořádáme. Ale to teď je prostě, teď nám ani umělci neřeknou, jestli vůbec mají o to zájem, jestli přijedou. A co se týká podzimu, tak to je velká otázka. Epidemiologové a lékaři tvrdí, že přijde druhá vlna, třetí vlna možná, a nevíme vůbec, co bude na podzim. Takže já v divadle plánuju všechno tak, jako kdyby se nic nedělo, jako kdyby bylo všechno v pořádku. Uvidíme, jestli to bude možné. A to samý právě je problém s Mandava Jazzem, který je česko-německý festival. A česko-německý festival by já nevím, jakou bude mít vlastně, jaký bude mít smysl, když se vlastně nesetkají Němci s Čechy a tak dále. Uvidíme, jaká ta forma vlastně spolupráce letos bude moct být. Další nepříjemná věc je, že vlastně tím, že kraj, tedy Ústecký kraj, musí třeba vydávat peníze na opatření krizová, i když si myslím, že, no nevím, to nechci komentovat politiku v Ústí, ale bohužel zrušili všechny dotace na kulturní a sportovní akce pro celý tento rok, takže my třeba na Mandava Jazz nedostaneme ani korunu z Ústeckého kraje a ze státu to je taky těžký, protože tam nastavili pravidla zase nový a já třeba na ten Mandava Jazz budu mít jenom peníze od města Wandsdorf, možná od města Rumburg, ale málo. Takže to není úplně veselá situace, no. O kulturním kalendáři, který by fungoval. Já si myslím, že by měl nějakou váhu a že by to lidi mohli sledovat, že by to mohlo zajímat. Já třeba sám, když dělám propagaci a chci udělat v Německu, tak ji můžu dělat jenom přes Facebook, což je omezeno. Samozřejmě organizace musí platit za to prostě nemálo peněz a ten dopad je třeba minimální. A Facebook nemá v Německu není tak oblíben jako v Čechách, takže v Čechách má si myslím, že Facebook tak 3/4 populace, u vás tak možná třetina a dělat reklamu na nekomerční kulturu, třeba na jazzový koncert nemá prakticky smysl, že to je strašně drahý a to se vůbec nevyplatí a ten náklad pak na ten koncert se zdvojnásobí a přitom vlastně vy už na tom proděláváte i bez té reklamy, jo, takže to je jako složitý. A tohle to si myslím, že je určitě dobrá iniciativa a Třimak jako má určitě budoucnost. No.
To k tomuhle vám řeknu to, že třeba s tím právě se Štefanem Templem, když vždycky řešíme Mandava Jazz, tak tohle to byly už úplně první naše myšlenky, že bychom něco takového udělali, že bychom postavil velký stán, protože ten festival je v říjnu, to už není moc teplo, takže by to chtělo nějaký uzavřený prostor, a že se postavili veliký stán na hranici, přesně na hranici, že i půlka byla v Čechách, půlka v Německu, tam by bylo pódium a tam bychom se sešli. Ještě pořád to uvažujem, že bychom to někdy udělali. Když bude mít dost peněz, tak ano. Ono pro nájem takového stanu a lavic a všeho je strašně drahý. A teď jsme si říkali, jak se vlastně uzavřela hranice, tak jsme se bavili a že bychom udělali prostě, ale bylo to spíš jako legrace, my jsme to nemysleli vážně, nebo já jsem to nemyslel vážně, já jsem to myslel jako legraci, že postavíme pódium na jedné straně, na druhé straně, tam si stoupne česká kapela, tamhle německá, a budou hrát takhle přes hranici prostě 10 metrů od sebe, jo, ale to je prostě, mně to přijde úplně nesmyslný, protože to vlastně jako ničí tu podstatu toho setkávání, no. A přejme si, aby už ta hranice konečně se zase otevřela, no, to je... Tím, jak tady žijeme vlastně na té hranici a teď najednou ta hranice nepropustná, tak to opravdu je takový klaustrofobní, jakoby, zážitek, no.